Po zhlédnutí videozáznamu z utkání a důkladném posouzení situace z 84. minuty komise rozhodčích konstatuje, že rozhodčí nesprávně vyhodnotil daný přestupek a chybně udělil červenou kartu hráči hostujícího družstva číslo 18 Dominiku Dolákovi. V souvislosti s touto situací komise rozhodčích žádá disciplinární komisi Středočeského krajského fotbalového svazu o zastavení disciplinárního řízení vedeného s uvedeným hráčem, jelikož jeho vyloučení nebylo v souladu s pravidly fotbalu. Komise rozhodčích zároveň upozorňuje na skutečnost, že kvalita vyhodnocování situací vedoucích k udělení červených karet a následná administrativa spojená s vyloučeními dlouhodobě nevykazuje požadovanou úroveň. Udělení červené karty představuje jeden z nejzávažnějších zásahů do utkání a je proto nezbytné, aby rozhodčí podobné situace posuzovali s maximální pečlivostí, přesností a odpovědností. Chybné vyloučení má významný dopad nejen na samotné utkání, ale i na následná disciplinární řízení a sportovní činnost hráčů i klubů. To si děláš, brďák!